Sponzorem Steam Souhrnu jsou herní kupony CZ, oficiální způsob dobytí Steamu, League of Legends a dalších her. Dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního Steam Souhrnu, tentokrát plný balíků. Jdeme na to! První novinkou je Ultimate Tic Tac Toe. Pamatujete si ještě tu menší verzi piškvorek, které jste hráli na hodinách matematiky, když jste se nudili? Tato hra vás vrátí zpět v čase a můžete všem ukázat v různých módech, že zrovna vy jste tím králem mini piškvorek. Od hry moc nečekejte, určitě ale zabaví a navíc je úplně zdarma. No a to je z nových titulů vše, je čas na slevy. První víkendové akci podlehla hra Block and Load. Představte si Minecraft a Call of Duty v jedné hře. Přesně tak, zní to dobře, že? Váš úkol je jednoduchý, ale jak k němu přistoupíte, to je jen na vás. Postavte si turety, pasti nebo rovnou celý hrad. Chopte se role jedné z dostupných postav a vzhůru do hry. Jedná se o opravdu návykový titul, který vás chytí do svého kostičkovaného světa a nepustí. Tuto hru si můžete pořídit s 15% slevou za 24 € nebo 650 Kč. Přichází 4. květen neboli Den hvězdných válek a ve slevě jsou všechny tituly Star Wars, které stojí za řeč. Empire at War, Battlefront, Knights of the Old Republic, ale také LEGO Star Wars nebo Force Unleashed. Zkrátka úžasný balík za úžasnou cenu, určitě se na ně nezapomeňte mrknout. A protože jeden balík nestačí, druhý nám nadělil Ubisoft. Zde na nás čekají arkádové hry jako Call of Juarez: Gunslinger nebo Far Cry 3 Red Dragon, ale také Child of Light, Valiant Hearts nebo Trials Fusion. Tenhle víkend se vaše peněženka opravdu zapotí. A protože dva balíky nestačí, třetí nám nadělil Activision. Všechny hry, které mají v názvu Call of Duty, jsou nyní ve výprodeji, větším nebo menším, takže pokud si chcete doplnit svou sbírku multiplayerových stříleček, vzhůru do toho. Activision ale vytvořilo mimo jiné také hry jako Transformers nebo třeba Prototype, takže se na balík určitě mrkněte pořádně. A poslední akci podlehla hra Kerbal Space Program. Hra, ve které budete víceméně realisticky vést svůj vesmírný program. Zkoumat planetky či slunce vlastnoručně postavenou raketou, provádět výzkum a nakonec zjistit, že nemáte dost paliva na cestu zpět, nikdy nebyla tak velká zábava. Hra se již konečně dostala ven z předběžného přístupu a můžu ji jen doporučit. Tuto hru si můžete pořídit s 25% slevou za 30 € nebo 820 Kč. A toto je ode mne pro dnešek vše, já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát videu palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.